Takže ahoj lidi, vítejte u nového videjka. Dneska si ukážeme, jak natáčet na počítači díky této programu. Takže prvně půjdete na Google Chrome, půjdete na tu stránku, kterou teďka vidíte tady nahoře, dáte download software, až se vám to stáhne, tak to spustíte. Tady dokonce máte i třeba výkonnost, vám to ukazuje nějaký věci o vašem procesoru, nebo nějakým dalších věcech, třeba paměť, nebo tady procesor, využití, grafickou využití. Trošku jsem nemocný, takže se omlouvám. Tady máte to nahrávání, kde teďka přesto nahrávám. No a když už máte, tak si nejlepší podle mě na střih je tady pan CapCut. To si rozkliknete video a můžete tady editovat své video, můžete tady stlumit to video, nebo si tam dát nějaký filtry, co chcete. Potom dáte exportovat, dáte jméno videa, umístění, kam se to má stáhnout, rozlišení, čím horší rozlišení, tak tím soubor bude menší. Tak doporučil bych vám tady kodek H.264, jinak se vám to nenahraje na YouTube. Potom dáte exportovat a jestli chcete nějaký nahledovky, tak bych šel sem. Stáhnul si z Google Chrome tady Photopea, tady tu aplikaci. Dáte tady třeba otevřít z počítače, nějaký random obrázek a už můžete dělat věci, co potřebujete. Můžete kreslit, nebo třeba mazat, což docela dost aplikaci neumí zamazat nějaký věci. Víte, třeba to 5krát jsem úplně zamazal, to tam nejde už přečíst. Potom dáte tady soubor a uložit jako nebo jenom uložit stačí. Ale tady si to můžete uložit jako PNG, JPG, PDF, SVG a další. Tak. A ještě otázka. Kam se vám uloží videa z té aplikace? Je průzkumí souborů, videa, Radeon Relive a třeba Unknown, tam patří hry, nebo videa, který ta aplikace nezná, ale třeba Fortnite to zná, Bloomster to zná, Roblox to zná, nějaký Hello Neighbory, a třeba teď to prostě nepoznalo nějaký věci, takže jo, to ještě si ukážeme, jak nahrát video na YouTube. Takže musíte být přihlášený, tady dát studio YouTube, který tady já nemám, ale vy to tam máte. Potom dáte vytvořit nahrávání videí. Vyberete nějaký soubor, nějaký vaše video. Pojmenujete si ho, popis nějaký, tady nahráte miniaturu. Teď to musíte vybrat, jestli je to určený pro děti nebo ne. A tady si můžete dát, jestli to video je soukromé, neveřejné nebo veřejné. A jdete potom publikovat. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, dejte like, tak ahoj.